Aha, TikTok konečně tvůrcům umožnil streamování z počítače. Takže nemusí jen sedět u telefonu a odpovídat na otázky, můžou hrát hry, lépe komunikovat s fanoušky, tvořit komunity, no prostě zase posunout svoji tvorbu o level výš. A právě program TikTok Live Studio by jim tohle měl umožnit. Jenže to není tak růžové, jak se na první pohled může zdát. A na slabiny, kterých je vážně hodně, se teď společně podíváme. Program jako takový si může stáhnout kdokoliv, a to přímo ze stránek TikToku. Po přihlášení vašem TikTok účtem si následně můžete vyzkoušet, jak program funguje a co vše v něm můžete vytvořit. Problém nastává v tom slově vyzkoušet. Ne totiž každý může hned začít živě vysílat. Nikde si o právo vysílat nemůžete zažádat, nikde nejsou vypsané podmínky, prostě nikdo neví, jak se k vysílání z počítače dostat. TikTok si totiž tvůrce vybírá sám a je úplně jedno, kolik máte followerů, jaké máte dosahy či jak často streamujete. Ono to totiž trošku dává smysl. Program je stále v testování a týden co týden na něj vycházejí nové updaty. Proto i tuto recenzi berte s rezervou a vědomím, že se nejedná o finální produkt. Po otevření programu si všimneme hned jedné věci. Wait, to vypadá jak OBSko. Přesně, je to ve zkratce osekanější OBSko. Po levé straně můžeme vidět jednotlivé scény, ty můžeme mít horizontální i vertikální, jen limit je zatím 10. Uprostřed náhledové okno, napravo nesmí chybět statistiky společně s chatem a ve spodní liště najdeme možnost zpětně zaznamenat poslední minutu vašeho streamu. Něco jako klipy na Twitchi, jen si to ovládáte sami. Má to jen zatím jeden háček a tím je kvalita. Ta je totiž u jednotlivých minutových záznamů dost špatná a ne moc použitelná. Poslední okna v programu jsou úrovně zvuku, nastavení, spuštění nahrávání a vysílání. A nyní už narážíme na první velký problém. Žádnému z těchto oken nejde změnit velikost a o přemístění či výměně okna za okno už ani nemluvím. Díky tomuto pevnému ukotvení se programu nepodařilo správně poskládat na můj vertikální 24-palcový monitor a přetéká mi tak na monitor druhý. Je vidět, že tvůrci mají celkem problém s optimalizací, protože do jedné scény můžete vložit maximálně 10 prvků a video může být například pouze jedno, což může být značně omezující při tvorbě animovaných overlayů, protože například já jsem musel celý svůj overlay vyimportovat jako jedno video a už se nemůžu dočkat, až tam budu chtít něco trošku změnit. Pokud chcete přepnout ze scény na novou scénu, tak počítejte s tím, že se vám přechod bude načítat cca 3 až 4 vteřiny, což je hrozně dlouhá doba a znamení toho, že na animované overlaye můžeme ještě dlouho zapomenout. Dále jsou tady alerty. Ty jsou taky značně omezené. Ano, můžete si vybrat svůj obrázek nebo GIF, jakou barvu bude mít pozadí, případně jak dlouho bude alert viditelný. To je ale vše. Nemůžeme si vybrat animaci alertu, font písma a musíte se spokojit se třemi předvybranými zvuky. Takže na nějaké mímy můžete zapomenout. Nejhorší nejenom na alertech, ale všech prvcích, co můžete vložit do scény, je to, že si jejich nastavení nemůžete skopírovat a vložit na další scénu. Musíte si tím pádem ten prvek pokaždý nastavit znovu. A když máte 3 až 4 scény, tak například alert tam máte pokaždý. A nastavovat to tolikrát je vážně pain. Hlavně když tomu přidáte fakt, že občas se při přepínání scén prvky na scénách náhodně množí. A to si nedělám srandu. Tady jsem přepnul ze scény, kde jsem měl 6 alertů, přepnul jsem zpátky a měl jsem jich tam 7. Prostě WTF, ten program je sám o sobě hrozně špatně optimalizovaný a takovéto náhodné přidávání prvků tomu fakt moc nepomůže. Pokud bych měl ale TikTok za něco pochválit, tak je možnost do programu streamovat obraz z telefonu.
A je jedno, jestli je to Android nebo iOS. Překvapivě, na těch iPhonech to funguje fakt dobře. To bude ale asi hlavně díky tomu, že z vašeho počítače se stane taková fejková Apple TV a celkový přenos zajišťují funkce a programy od Apple a ne od TikToku. Náhledové okno funguje úplně stejně jako v OBSku, takže to, co je v něm zobrazeno, vidí i vaši diváci. Jednotlivé zdroje zde můžete zmenšovat, přesouvat a třeba i překrývat. Na tom není nic přelomového a i tady to funguje celkem dobře. Měl bych zde ale zase jednu výtku. Každé okno totiž reaguje jinak. Některá drží svůj poměr stran, ať je budete zmenšovat či zvětšovat, a deformaci obrazu vám prostě nedovolí. No a potom jsou tady zase okna, která vám správný poměr stran nebudou držet nikdy. Ať už držíte Ctrl, Alt anebo Shift. Prostě to budete muset odhadnout a doufat, že například u webky nebude váš obličej moc zdeformovaný. Zvuk je kapitola sama o sobě. Za mě je to asi největší slabina a část nastavování, u které jsem málem vyhodil počítač z okna. Za prvé, nastavování hlasitosti jednotlivých inputů je vážně peklo a program reaguje, jak když bych ho spouštěl na hardwareu z roku 2005. No, prostě jsme zase u té optimalizace. Za druhé, nevím, jestli se jedná jen o můj problém, ale pokud chci, aby na streamu bylo slyšet vše, co slyším já? Nestačí dát zdroj zvuku jen to, co jde do mých sluchátek? Musím zvolit další outputy zvuku v počítači, které ani nepoužívám, ale z nějakého důvodu to takhle prostě začne fungovat. A aby toho nebylo málo, občas se to prostě vyresetuje a já to musím opět nastavovat znova. Chat je jedna ze silnějších stránek programu, ale hlavně pro začínající tvůrce, kteří třeba nemají dva monitory a chtěli by živě reagovat s diváky. Live Studio totiž nabízí takzvanou funkci překrytí ve hře. Díky této funkci bude chat levitovat nad vším, co máte na monitoru, a je to jediné okno TikTok Live Studia, které jde nějakým způsobem z programu vyjmout a mít ho někde jinde. Má to ale zase jeden háček, občas to okno prostě zapadne pod všechny programy a vy ho nikdy už nedostanete ven. Musíte program zrestartovat, což při běžícím streamu není úplně příjemné. Nastavení je oproti OBS dost strohé, ale zase pro začínající tvůrce jednoduché, přehledné a srozumitelné. Maximální kvalita, ve které můžete streamovat, je Full HD na 60 fps a na kódování vašeho streamu máte až 4 možnosti. První dva jsou kodeky Byte VC0 a Byte VC1. A jestli jste zmatení, tak buďte úplně v pohodě, protože ani Google tyhle kodeky nezná. Podíval jsem se na ně důkladněji a jsou to kodeky přímo z TikToku. To jsem odhadl podle toho, že slovo Byte nápadně odkazuje na jméno vlastníka TikToku, což je firma ByteDance. Díky tomu, že tyto kodeky využívají na výpočet procesor počítače, tipnul bych si, že se jedná o přejmenované kodeky H265 a H264. Ty jsou open source, takže by to mělo být asi v pohodě. Já osobně jsem nebyl schopný nikde nic o těchto kodecích dohledat, takže říkám, je to pouze můj osobní tip. Zbylé dva kodeky jsou pro streamery, kteří mají grafické karty od Nvidia a mohou tak stream nechat vypočítávat je. Před začátkem streamu si můžete zvolit jedno z 9 témat, kterému se bude váš stream věnovat. Mít jen 9 témat mi přijde dost málo a předpokládám, že všichni stejně skončíme u chatování anebo hraní her. Pokud si zvolíte téma hraní her, můžete si i zvolit, kterou hru budete hrát. Na první pohled se může zdát, že seznam je dostatečně velký, ale například tam chybí GTA 5, takže budete muset zvolit téma jiné hry. Chyběla tam i Mafia 2, kterou však po aktualizaci přidali, takže předpokládám, že samotný seznam se bude zvětšovat. Díky tomu, že se TikTok snaží být kids friendly, máte zde možnost zaškrtnout políčko témata pro dospělé,
ten okamžik se váš stream bude zobrazovat pouze uživatelům, kterým je 18+. A už by se mohlo zdát, že se tady nedá nic pokazit, akorát že vůbec. V průběhu streamu si totiž nemůžete téma změnit, což by se mohlo zdát, že za tolik nevadí, ale sám TikTok vás předtím až dost výhružně varuje. Cituji, tvůj přístup do části Live Studio může být zrušen, pokud tvá videa live zobrazují obsah, který nesouvisí s hrou. Jako tvůrce jste teď zahráni do kouta, protože na jednu stranu jste rádi, že máte privilegium streamování z počítače, ale co máte dělat, když si chcete hodinu povídat s diváky a až potom jít hrát nějakou hru? To máte vypnout stream, ztratit všechny lajky, diváky, změnit téma, zapnout stream znovu, anebo to prostě risknout a obávat se toho, že o dané privilegium přijdete? Tohle mi nepřijde moc fajn, i kdyby to třeba ani nekontrolovali, ale pořád ten text tam z nějakého důvodu je. Plus navíc řešení je hrozně jednoduchý. Prostě umožnit měnit téma v průběhu streamu. Když to tedy nakonec shrneme. Program TikTok Live Studio je hlavně pro začínající a neskušené tvůrce, kteří nehledí na detaily, nepotřebují tolik funkcí a vlastně chtějí jenom zapnout webku, hru a začít streamovat. Na tom není nic špatného, ale zkušenější tvůrci, hlavně ti, kteří přecházejí z OBSka, budou mít u nastavování dost nervů a myslím si, že budou i zklamaní. Bohužel TikTok neumožňuje streamování z jiných programů a musíte se s tím prostě nějak porvat. Přijde mi, že se vývojáři snaží do programu narvat hromadu nových funkcí, aby to dobře vypadalo, ale když začnete TikTok Live Studio používat na denní bázi, zjistíte, že vlastně nic moc nefunguje a uživatelsky to zas až tak přívětivé není. Co mě uklidňuje, je fakt, že program je stále v testování a týden co týden na něj ty aktualizace vážně vychází. Jen v průběhu psaní tohoto videa tam přišly dvě. Proto doufám, že vývojáři program opraví a bude se vyvíjet správnou cestou. Abych se ujistil, že nejsem výjimka, zeptal jsem se i jiného tvůrce, tím byl Vlakovec. On sám má přes tenhle program nastreamováno přes 60 hodin a jeho zkušenosti s programem mi při psaní tohoto videa hrozně pomohly. Tímto mu ještě jednou děkuji a běžte mu dát follow, odkaz máte dole v popisku. Doufám, že se vám tohle video líbilo a ukázalo vám ten program ze strany tvůrce a kolik dřiny za tím streamování občas stojí. Nezapomeňte dát like, odběr, sledujte mě na všech sociálních sítích a my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se. Čau.